Hail to the king. Hajzet! Hajzet? Já v něm mám takovej guláš. Hajzet, jak hajzet? To dělám mi na to štěkání. Jo, to je rest? Co? Co je za zambox? To nechare, ani to neříkej. Ani to neříkej. Vojto, já to nechci slyšet. Mě, že přijdou tam u tebe cítit peníze. Co je na tom pravdy? Tragédie! Vanéza má smůlu. Já jakož to... Spíš za to může počasí. Chat, to není počasí. Vy jste fakt totální. To je mimik, to je mimik, mimik! Spí toho mimika! Bij ho, bij ho, bij ho! Ježmaš, jste blázen. Nemáš zač, Pavle, byl jsem po... Pustíme si muzičku! Ty se moc nesmím. To je fakt skvělý. Machadu, mám plný loot. Pomalu. Jak málo stačí. Odstraňte Bejroše, potřebuji projít. Hej, Vojto, ano? Vojto, našel jsem tvůj milostný život. Je to tragédie? Tak, to Pavle, je komedie, ty z... Tenhle ten já toho Pavla nenávidím. Já ho nenávidím. Modu, jo? Takových se klidně drž. Já ti to podropuju, Vojto, všechno dolů, jo? Jo, já se proto vrátím, přepínám. Kam to háže? Lecánku, děkuju ti, Pítre, díky za 100 bitů, děkuju. Tak, tohle vygamblíme, tohle, ta lampa je, ta má kilo, to se bude dobře dublovat. Počkej, tady je baterka ještě? Kolik jich koupil zase? Zase práce? Já té hře nerozumím. Ty ano. Hážu peno z dolů. OK, hazaj. Tady je zrovna postovku. Co je tamhle to? Ta tečka. Pavel je mrtvej. Vem tu masku za teraz vchod do lodě a nasaď si masku a tím pádem to zůstane mimika překvapí, je? Můžeš, jasné, gan. Prý to Backstrix včera prý z pěti z mrtvoly udělal 300 a to druhý skvěl tady. Fakt? Dobrý, hoši. Jo, zagamblíme mrtvolu. No má je Pavla, zabijeme. Já gamblím Pavla. Tohle je ten emergency. OK. Ty. No tak tam už nejdu znova. A to je mimik. Kolik jste vygamblili na kolik? Chlapi, tady je mimik. To je mimik. Ty seš mimik? Co? Jak to vyjel? To není funny, mně to teda nepřijde funny. Kluci, slyšíte mě dole? Jo, tady to. Kluci! Jak se dostal nahoru na schody? Promiň, že čtu zprávy, co mi lidi píšou do chatu a nemusí to pomoct celý chat, abych přečetl jednu zprávu. Omlouvám se ti. Prostě seš tady se čtyřma kamarádama a radši prostě čteš nějaký lidi v chatu. Pavle, to dělají na party, to je normální. Nečteš zprávy u tebe v chatu, ani když tam seš sám. Ale... Pokud ti na to Franta neudělá speciální webovku, tak ty to neupřeš prostě. Řešíme to, že Isaac je k***, ale má pravdu. Jo.
Docela cinkačka na to, že mám ještě dva dny, dobrá práce. Jo, Pavlek, v klidu, hoď si trenky do klídečku. Děkuju. Zabijáci. Tady chará, ani to neříkej. Ani to neříkej. Vojto, já to nechci slyšet. Že přijdou tam u tebe cítit peníze. Co je na tom pravdy? Jakob, tak byl tady Golden Kappa Train, že jo? No, ale to jsou sabéškové. Mluvíme se tady o tom. Všechno koukám, já vím, co se stalo. Já vím, co se stalo, Melechare. Já vím, jak moc mi to chceš říct. Ukaž ten svůj stojící smysl. Já nevím, jak to čekám, až mi to povíš. Já vím, co se tam u tebe stalo. Já to vím. Já vím, co mi chceš sdělit. Vůbec nic, Vojt. Já čekám, co se stalo u tebe. Co to je? Kam jsem si to portul? Kde to jsme, vole? Ty vole, ve mlze a já jsem vlezl a instantně jsem slyšel, jak se Herdin udělal. No počkat, Vojto, takže máš větší top donu už teda, nebo jak? Nemám, ty jsi dostal donu. Já jsem žádný donu nedostal, mi napsali, že ty jsi na sedmičce. Počkej, a proč mě psali, že ty jsi na šestce? Ty p***, dostali nás oba. Jací jsme to hlupáci, jak dlouho děláme tohletý bratři. Kdo to psal? Který to psal? Hail to the king. Boha! Nějaký jeden, to musí být nějaký jeden MFR. Hele, co mám? Já ho slyším. To jádro zatím nech. Haló? Haló? Je tady ten muž? OK. Co to je za zvuk? Hajze, to seš ty? Nikdo jiný nemá takhle femininní hlas. Hajze? Já v něm mám takovej guláš. Hajze, tak je hajze. Jo, to dělám mi na to štěkání. Jo, to je rest. Co? Co je za zambox? Je to... Ty myslíš, že to je hajze, když štěká? Zní to jak hajze, že? No i jako zní to jak femininní hajze, no. No, zní to jak hajze tečka. OK. Dobře, pane Big Kozáku. Jde to? Ale obraz mám. Já jdu, mám obraz, dárek. Všechno hrane! Ty takhle štěkáš? Ticho už tam jiná kurva. Přišel jsem odsud, če? Někdo vyzkoušet, co to udělá, když to vybouchne. Prosím, ne. Vojtas, tvoje vepřový kejty jsou tak solidní, že i kdejakej rabín by do nich zabořil nejen svůj obličej. Fú, háče, to je horný. Jenom potom paranoidní dne, to je tvůj problém. To je, jak jste dojumpovali, vy blázni. Počkej, jak to je to skáčo? Já nevím, zkusím teď. Ty vole, to je fakt v pohodě. Fakt jo. Jo, to nebere žádný damage. To je divný, tak jenom platformy neberou. Jo, divný. Svarta. To je nižší gravitace. Nic. Když už je jeden, tak jde po celém týmu. Aha. Tak to je bomba, Pavle, tak zkus neumří. Tady to vypadá, jo, tady jak sekáčí. OK, unboxing. Jak úryka v zastávání. 3, 2, 1. Dobré, další količka. Ne, to je flashbang. Dobrá, ale musíme si vybrat, s čím budeme gambit. Já mám ten obraz, vole, já mám Gambit, obraz. Bingham byl ten airhorn. Vem já si jsem... ty vole, že potom zahraješ orgasmus, který stojí 5000. Vy jste takový...
Heretic Sindle bez očí. Ten pes mě normálně sám bejtnul, ten je skutečný. Venku je Giant, by the way. Jo no. Lepší, bude to lepší. Makar, udržujte. To je dobrý start, dobrý, velice dobrý start, chat. Kamo, tady jsou dva. To je skvělý, Pavle, bomba. Já si vzal nenabitou baterii. Ještě to je mé... Oh. Ty pičo! Co děje? Pavle! Neles tam! Neděl, Pavle, nedělej to! Pavle, já tě mám strašně rád, neles tam, prosím, cokoliv, co uděláš, neles dovnitř. Já mám lopatu, jsem v pohodě. OK, to chci vidět. Tam vlevo, tam vlevo, Pavle. Za tím druhým sloupem vlevo, druhý sloup vlevo. Kdo? Jo? Dobré. Proč tak zdychá? To říkáš zrovna ty, který má moon sound nabindovaný. Ó, oh, telefon! Tečno, měl byste se uklidit. Kdo ti tam... Co? Stanax a půl, ty vole. Co? Ale co těm radíš těm holkám? Ta voda zmizela, nice. Dobrý, žiju. To by se objevila slečna? Ne, ona zase tady... Pořádku. Ty vole, druhá tureta. Ještě jeden item a jdu do piče. No, proč ne? Haló? Už jdu! Ha? No, dobře. Laser! Proč má pak... Ona jde za mnou! Ta holka? Hail to the king, baby. Jo. Já nevím, co mám dělat. No ne, jakoby nech se zabít. Nechoď za mnou! Dobrý. Ale docela dobrý cinkalero. Přes ty Gianty to bude ale úplně na piču. Počkej, fire exit, ale ještě můžem. A já mám plný ruce, vole. No já mám... Právě. Hej, tady ten jump přežiješ, tady odsud. Já nikam nemůžu, no. Já si můžu zachovat svůj život akorát. To je dobrý, Pavle, to je dobrá hodina. To je můj bezcenný brigádnický život. To je fakt. Jak máš counterovat ty giganty? Prostě...
prostě jim zmizíš z dohledu, aby na tebe neviděli. Pomoc! No po té trubce nahoru a pak tady. Po té žluté trubce můžeš nahoru, no a teď tady, ke mně. Počkej, já tam to nevidím. Ke mně, vole, tady, na tohle. No dobrý, já jsem to neviděl pořádně. No a teď tady na ty schody nalítnou. Já se poseru, já se actually poseru, já... Tady někdo nemá. Chat, má tady někdo 4000 hodin na Beton Brutal nebo Jump Kingovi? Jacobe, mluvněte ho na Melicharův channel. Vojto, já přesně vím. Já kurva přesně vím, co ti pustím. OK, pome. Už nemáme lopatu, takže už to nevygamblíme, že jsme prohráli. Jeden totiž neumí umřít a druhej neumí skákat. Počkej, tak. Ano. Dělám na tom. He cooking. Tak, mám prej čekat, počkej. Čest, já jsem Kabr. Dneska si řekneme, jak jsem psal s holkou. Ha! Tak jakože zkušenosti, co jsem měl. Ty piče. Actually, holka. Ty vole, ale nažel jsem zdroj, víš co, jako... Vojto, si to přeložil, já se nechám zabít do tý chobotnice. A ona vezme tvojí mrtvolu, podle mě. Můj zkušenosti, ty pak prostě měl 1500 dolarek, jo. A pro mě blíž mě. Okej, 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 tak jo. Já jsem taky byl taky tady, že jo, čau, Cíčka. No, taky důležitý. Ale pokus to byl dobrý, no. Říkáš, co dělá, víš co, první zpráva, ty vole. Prostě musíte se nějak první spojit, jo. Chápete, musíte se nějak na Instagramu třeba začneš sledovat, víš co, a začne tebe zpátky, nebo ne, to je jedno, prostě cokoliv, jo. Říkáš její číslo, napíšeš jí. Jaká je první zpráva? První zpráva, to je... Je to jedno. Co je první na tvojí... Co je první v tvojí hlavě, to prostě napíšeš. Jako, chápeš? Ti neřeknu, že... Můžeš jí třeba napsat, že je pěkná, že nebo že si myslíš, že... Myslíš si, že je hezká, jako. Část, jako může to fungovat, není to špatné. Wow. To bylo avšak velice poetické, metaforické. Bylo, já vím, já jsem to dělal někdy. Já jsem šel na Aronovskýho. Velice metaforické, bych řekl. Badava, dík za novýho, vítej tady, Voko, dík za 7, Toy si dík za 39, Klamane, dík za 16, Skale to dík za 5, Matuzák, dík za 5. Jdám boombox, tak se hodám. Doslova, moment, co jsem burendal cecky, tak jsme prohráli. Jo, no, tok. Jsme failed. Teďka najednou za to nemůžou cecky, že? Jej, připomíná tohle někomu Ostravu. Ha, tenhle joke už tady byl, mám pocit. A trochu deja víš. Pavle, podle mě by si měl udělat squad streamerů, který řeknou třeba 4 věty za hodinu na svém streamu a mají v chatu bota, pak moderátora, pak dalšího bota, s nima bys měl nejlepší výsledky v Lethal Company ever. Jo, no. OK, boys, potřebujeme Pavlovi ukázat, že můžeme hrát seriózně, že můžeme našetřit na utility belt a pofarmit prachy. Já bych si přál, aby mě jednou Pavel pochválil. Mě zatím pochválil jenom kozy. Já se respektem. Co já tam jenom, když na ní šlapneš, tam máme nějaký extra sound effect. Ty kop... Smrť!
ty jsi mrde! Čuku, hajvičo, ty zrštávkůdu! Čelej, vole, vlasatej čuráčku, povyslej! Vypadni tu, ty mrdy! Já tě chci vidět všude po téhle místnosti! Dobré, ok, jak to nezjistíme. Aha, už to chápu. Go next. Tady máte baterky, zapomněli jste si baterky. Děkuji ti, Pavle. No boj, tady máš baterku, Marika. Baterku. Aha, už jsem to slyšel. No. No. Už jde. O kurva. Já nemůžu. Já nemůžu! Svině skurvená. Jdu fire exitem. Tyba, já necítím krk, to je v prdeliče. Já si reálně myslím, že dnešní lidi to kampany. Já si budu pro zbytek streamu mluvit takhle, jestli vám to nebude vadit, protože já bez prdele jsem to dneska asi přestřelil. Já skončím jak Miley Cyrus. Že budu mít ve 22. Hlas jako dubber Darth Vadera. Ajajaj. Když si umrtvo vedlo, já bych potřeboval to teďko vypálit červa. Mám si dát trochu vodky. Vykloktá. Čer, mám teoretickou otázku. O víkendu jdu do kina, mám tam zkusit holka real emoticon. Reálně myslíte si, že to může fungovat ten move v roce 2023? Jo? Vlastně ne o víkendu, počkej, o víkendu jdu s kámošem. Kur, do píči, freudianský přeřek. ...2023 jo, ale 24 už je jiná meta. GG meta, ne. Díky Ypsi za 13, Music za 2. Čedra bych vám oznámil, že mě nevykopnuli z Epic spolupráce. Takže 2 měsíce Fortniteu mi actually možná někdo proplatí. Takže za odměnu, za dnešní Little Company dostanete ještě 2 hodiny Fortniteu. No není to super? Ba co víc? Já bych se podíval na další Clash of Stars. Tyjo, super! Zajzetem do toho kina. Bude Lambo. Ty vole, to Lambo. Ty mini štěkaj. Fortnite. Výplata modu bude, až Ethereum bude, já nevím, kolik jsem to tehdy dával. Loket, ne. 2500? Ne, to by bylo už. Nebo bylo by to blízko, myslím, že to dá na 3,5. Moje mina je nějaká divná. Biggy 100, díky za 9, děkuju. Aha, štěpá jak bažina. V bažině pode mnou houpe se půda. Proč je v titlu Fonko s Richardem? Budeme hrát Fonko s Richardem. Bacha, všichni umřeli. Jak mohli umřít na první planetě všichni? Počkat, kde jsou? Myslíte, že jsou všichni mrtví? Všichni jsou mrtví, Dave. Jsou před hlavním vchodem. I Melichar. Všichni jsou mrtví, Dave. I Herdin. Všichni jsou mrtví, Dave. I Hajzet. Co se tady stalo? OK. Moje teorie je, že tyhle dva autisti se hádali tak silně, až se prostě umlátili baterkama. Herdin následně nainstaloval z Natrus menstruační mod a celý to tady zacákali.
a chtěli všichni se napít tadyhle z té plechovky monstru. Jo, tak tohle to dělá. Já jsem dobrý detektiv, ale dotáhnul jsem to do konce, no. Vyřešil jsem záhadu. To je docela dobrý promo na Mad Monk, každopádně. On to zakryl ten menstruační mod tím monstrem, aby se neřeklo. Já, chytrolín. Pavle, v klidu. Já jsem ty mody od Tuny tam nemám instalovat. No, první zastávka. Not quite my tempo. Pánové, myslím, že bych to tady měl kolnout, že teďka budeme opravdu tryhardit na bez ty čepice, tá... No, já si taky myslím, že já jsem fakt čekal, že to někdo dělá. Já jsem fakt, že fakt. Jediný důvod, proč chceš tryhardit, tak je ten, že chceš, abychom si vydělali na boombox zase. Ne, to ne, ale já souhlasím. Já už boombox nekupuju. Já jsem čekal celý stream, až někdo řekne bez čepice. Já už boombox nikdy nekoupím, přísám. Bez čepice. Okay. Fakt, fr, sundávám čepici. A jestli ho koupíš, silně, tak si dáš týden pauzu od reakcí, bereš? Dobře. To neber, to je blbej, neber to! Kariéra nebo co? WTF, Pavle. Jako Pavel je based boomer, co prostě přijde. Pavel je založený streamer starý gardy, co prostě ti řekne. Jojo, lolečko, kamaráde, gaming shows, kamarády. Já se bojím, že brzo Herdin bude v tom věku, kdy půlne Oldřicha, odejde z Mad Monku a prostě bude 12 hodin denně hrát Diablo. Já čekám, kdy bude si Pavel udělat novinářský kurz třeba, na to čekám já. Wow. Wowie. Tak ten uzral. Tak to bodlo normálně. Hele, Heizet, jakoby nepřijde ti Petr jako extrémně jednoduchý cíl, speciálně posledního půl roku. To je skoro až jako zadarmo. Pro mě to bylo vždycky jednoduchý cíl. A hlavně, vole, nestačilo ti jedno varování od velkýho pána, vole. Ticho, velikane, nelíkuj, kurva. Co, jak se dostane k fire exitu? Držu, velikane. Nestačilo ti varování od Kingpina, vole. To se nemělo líkovat. Co to je? Co to je? Co to je? Tohle to už vy jste řekli, že kámen. To je bez čepičky, tady, kurva, tady, kdo to tady dal? To je největší hovno ze South Parku, tam byl Randy. Počkat, tyhle největší hovno je Bono. Bono porazil. Tyhle, tohle bych mohl jumpnout, ale ne. Chat. Chat, chcete vidět, jak se kurva parkouruje v téhle hře? Ty pičo, jsem takhle uvěřitelně dobrý. Jo, kamaráde, řekl se bez čepice, tak hraju bez čepice. Bez čepice? Haló? Hele, neměl bych si udělat novej save word proti mimikům? Neměl bych si udělat novej save word proti turetům? Teda proti mimikům. Protože tureta znamená problémy a já chci vyhrát. The winner takes it all. Děkuji. A vyhrát můžeš jedině, pokud jsi 13-letý nebyl to, který nebyl to imposter. Jako první porazil Tetris. Tvůj chat je nudnej, ale... Duke Heisetovi. GG boys, ztratili jsme. Bro. Ztratili jsme 12-leté. Maxwell. Hovno, Maxwell! Ne, Maxwell. Dej mi ho! Prosím. Tak nevím, ne. Já tu papřeku. Arlong Johnson. Ani nevím, kudy máme jít papky. Adam ne, vůbec, co musím. Co? Bylo, kurva. Co se tam dole stalo? Já jsem slyšel O kurva. Brouk. Tam je ta mrtka, je tam. Je tady brouk, bacha, já vím.
Já ho vidím. Já nevím, jak ho obejít. Tak to je jedna možnost. Otevři! Tady to je slepý! Tady byl exit, jo, tady je východ, tady je východ. Ty vole, ale tohle bylo poprvé, co něco umlčelo Melichara, to je zázrak. Já tomu Broukovi děkuju z celého srdce. Takový ticho, jak najednou bylo, to bylo krásný. Dobrý první přistání, co tam dostalo Pavla Tureta? Pavel dostal zbejrováno. Tomáši, vůbec nevím, o čem mluvíš teďka. Vůbec nechápu. Hajzet. No? Pavel dostal zbejrováno. No, on šel prostě po chodbě, nenou jsem přišel. Bejra. A Pavel zval ne a najednou bylo ticho. OK, tak jo. Spekulace, že Hajzet je fanboy. Prý spekulace. Teď už se bavíme. To není spekulace, to je fakt doslova. Jsme v světě faktů. Kolik je ta kočka? Ne, ta kočka není prodejná. Stovka, tak to vytočíme. Ne, nebudem gamblit kočku. Počkej, kolik je hodin? A ještě já ještě doběhnu pro jednu věc určitě. A jenom proto, protože vím, že Melichar se bude muset teďko dívat delší dobu. A to samý Herdin, který bude nervní a bude zatím hledat mody, který mu přidají obrovský nalejváky. Hele, víš, co teďko reálně se Pavel naučí za tu dobu, kdy nás musí spektit? No. Číst chat. Jakože vlastní chat a třeba na něj odpovědět. Chápeš, jaký to bude? Pro ty jeho diváky to bude, jak kdyby normálně vynalezl oheň. On prostě za 4 hodiny se podívá do toho chatu a přečte něco. Jako u Pavla tam někdo spamoval, že když přečte jeho zprávu, tak mu gift nesto slabů. A jako by čekal asi 10 minut, co to tam psal, a pak přišel napsat mě, že si ho nevšiml Pavel za celou dobu, takže... Já nevím, no. Pavel jako... nevyjednává s teroristama, to je based. To je klíč. No. Je to svině. Bude zase nahoře přilepená určitě. Tady nevím, jo. Dobré, aha. Kurva! Dobré! No, tak já jdu domů. GG, odleď, odleď! Jsem otevíral dveře místo té mrtvoly, že jo? Pavle, já ti děkuju za tu konstruktivní kritiku, ale rád bych zmínil, že Chemický hodil 15 měsíců Risa, Maximilian hodil 5 bábu a Biggie 109 měsíců, těším se na Fortnite, děkuju moc, děkuju. Já už píšu Baxovi, už domlouvám další hru, vole. Já si ti vůbec nedivím, Pavle, to je strašný s nima, že? Jsme tady dva jediní normální, podle mě, Pavle. To si fakt nějak nedá. Uha. Můžu se přidat do tvé party s Baxem. Počkat, čemu se směješ? No, vysmál tě live při přenosu. Čemu? Počkat, co se stalo, Pavle? Dobrý, možná, já klidně, klidně Melichar je v pohodě. Pavel se zadusil, když se zdal dost věty, co obsahuje slovo normální sebe. Ale podívej se, co jsme donesli za cinkačku a rád bych připomněl Pavle, všechno jsem donesl já, yeah, takže nula hejtu. Tohle je moje, tohle je taky moje a ta kočka je taky moje. Jeden skurvený otravnej Maxwell. Dobrá, kvotu jsme splnili díky mně. Zaujo. Tohle říkáš bez čepičky maximální tryhard, jo?
Ne, já si já dělám, si, co jsem Pavle, nebyl jsi náhodou doslova ten první, co umřel a nejsem náhodou já ten, pravda. Co zachránil to ten rád, jo? True. Jo, přijímáte true, přijímáte true. Hajzet! Tady je vlastní hnízdo. Pavel chtěl bez čepice. Nechte si to nakonec. Ne, backseatuj, okej, okay, dobré. Píčo, nějaký drzej, ne, když nemáš větší top dono než já. Co? Počkej, dobré, Melichard. Zatímco ty se zvožrával na stodolní, tady se trhali rekordy, ty mě nemůžeš, vůbec to ani šance, bys mě vytrigoval. Ale proč vždycky, vůbec když ti teče do kalho dvou? Nemůžeš furt žít jenom z minulosti, Vojto. Když ti teče do kalho, vždycky vole zmiňuješ epidu. Z minulosti! Melichare. Ty hraješ každých 6 měsíců mafii pro tvoji diváci, tam aspoň pak ukážu jako aktivitu, co ti to jebe. Ty žiješ ze hry, kterou ani Vávra ty vole nechtěl vydat. Je tady nějaká cinkaléra ještě? Čet, jestli mi někdo hodí pajdu pod doslova nickem mýho současného top donora, aby mi Lechard držel píču, tak budu strašně rád. To je tma. Mám zkusit radši port? Ne, jdu to poslat Melicharovi. Wow, chat. Wow. Nice. Nice. Kdo má pauzu? Jaký je kamarád? Risk je zisk! Jeho prank, ne? Jsem u tebe, Pavle! Ale já jsem na alertu, proto se toho lekám tolik, vole. Tak nemáš mít peckový sluchátka. Kluci? Nemám peckový sluchátka. Co to je? Ne. Vojtěcho! Já to vůbec nebyl, píčo, co řveš na mě? Ale... Mám pro tebe diplom. Já jsem to neudělal! Na prdel poznáš... To udělá Melichard, Melichare. Jak se mám jako dostat zpátky? Život taková bolest. Jak se mám dostat zpátky, chat? Já to ani nevidím. No, to je záhada, vejď možná, kdyby si nezasnul všude, tak bys to věděl. Pojďte za hlasem. Já jsem si nezasnul, drž... Kurva, já nemám to téma ani v ruce. Dobrý, já to jumpu. To není pravda, do piči! Mně je fyzicky zlé z té hry. No ty píčo, to je vůle. A nevidím, jak je ta tureta otočená. Na prdel pozná středověk. LITTLENIGHTSOUL, asi jsem to polem. OK, to vypadá dobře. Tady to Melichar vytáhnul. Takže teď můžu jít. Když se dostanu ven. Na prdel pozná středověk. I got you, bro. Děkuju, pane Little Night Soul, sushi ne, děkuju. Karelíku, díky za 4. Děkuju, chat, za všechny vaše štědré dona, subs, resubs. Jsem velice rád, že jste tu. Kdo to tady je přede mnou? To je zase tatu. Haló? Haló?
možný, že tady není jináčí cesta. Raz. Ne! Ne, ne, ne! Já se zblázním, z té hry, já to ztratím, já to actually ztratím. Ne! Vem si to. Vem si to! To je exit. Jo! Jsem naživu! Hihi! Pane bože, já jsem svobodný! Jsem venku! Děkuju, pane Nightsoul, za pajíčku, sušený díky za pajíčku. Děkuju moc, jste velice štědří. Ale hele, počkej, jak to, že máte tolik peněz, že ještě ani nebyly výplaty? A v prosinci jste tady utratili 3,5 mega na charity. To je celkem sas, chat, kde jste vzali ty peníze? Kde jste vzali 5. nebo 6. dne? Máme 13. plát, ty vole, neříkejte ty termíny, nebo to po mně někdo bude chtít. Kurva, málem jsem cípnul, ty pičo, to byla akce. Chat, to byl story time. Kristovi rány. Já myslel, že jsi umřel. No, já taky. Jsem si byl jistý, že to je mimik, ty vole. Pičo, jsem naprostý, ve. Mají tady, Melikar cípnul, loser. Takže můžem letět. Uha. Ahoj, mamka se mě ptá, jestli za Dono tě můžeš dostat do postele, chtěla by mladého zajíčka. Ha! To sedí na tebe, no. Jo, no. Otázka není, jestli zda ano, či ne, otázka je za kolik. No! Počkej, Pavle, řekl jsi právě o Herzi Heisetovi, že je děvka. Jo, já jsem. No, vidíš to. Já kdybych byl single, tak bych byl taky děvka. Hele, všechno to je otázka ceny, já taky nejsem teplý, ale kurde pěstí skoro prostě. Teplá večeře je teplá večeře. Takže tě můžu pozvat do Chicaga na menu za 500. Ty půjdeš do hracího automatu. Ty budeš mnou kartu. Jej, ono se jde gamblit a je to tady a je to tu. A je to tu, začíná gamba. Here it comes. Však letíme, nebo ne? OK. Už já nebudeme to přehánět s tou gambou. Nebudeme. Hele, 2K max. Střídně, OK, 2K max na tool belty a tohle. Tu první, pičo! Já jsem tu první, kurva, dobrý. Už jedu, už půjdu, kamo, zablu. Mrtko! 190, už to mám gamblit, vole. Kolik? No 190 už mám, vole, a teď to zablu znova, sleduj. 380! Hovno! Takhle se to hraje, vy kundí hvízdci. Dobré, tak pošli. Pošli to tam. A když bude mít Max na... Tak, Max byl 2 kila, chci ještě někdo? A já ještě jdu. Já. Když bude mít nulu, tak si můžem nechat. Kurva, ještě nejdřív. Jsme break even. Jsem back a teď tři podívej. 204, chci 206 kill. 400 kill. 408. To je krásné, máme 800 dohromady. Stačí to? Ty jo, to striplil ten Pavel. Znova! Hej, ten Pavel je crazy, on teď bude addicted. Počkej, ještě. Pavle, ne. Ne, to je můj moment. Pavle, ty seš blá. Hej, to není možný. To není možný. To není možný! Hej, to on se zbláznil.
Ty vole, on jaký dopamin, ty vole, mu najel. Co ti jebe? OK, jdu znova. Mrdám to, padle, vyjímaj si mi ukradnu všechno štěstí. Velichare, za mě okej. Správně. Počkej, Max Veli za 4 kila, mám zkusit double? Pavle, je všechno v pořádku na tvém streamu, ve tvém životě? Všechno dobrý? Jo, jo, Vojto, děkuju za optání. Děkuju, co u tebe? Pohodička, žiju si. Zítra vám kinečko. Dneska, ještě musím si jeho fonečko, protože mi už jsem byl close, aby mi sebrali tu spolupráci, ale ještě jsem to saveil. Aha. To je divný, já jsem Riot partner a mám hrát 30% Riotích her na svém contentu. A máš jenom, máš nakoupenou už? Nemám. Kup mi toolbelt, kup mi toolbelt. Toolbelt, ty ti nefungoval. Fungoval, on mi, jako takhle, FPSka, měl jsem dropy, ale podle mě to bylo těma kozama, ne toolbeltem. Jistě, tak schválně no. Co udělal? Kolik máte? Podívejte se, kolik stojí ten skurvený. Vy jste Maxwell. Absolutní degeneráti, to je něco neuvěřitelného. Maxwell, Já jsem dostal 10x. Melichare, 10 tisíc nebo nula. Bupovej se opro... Ne! Dobrý, no, tak já... Tak já kupuju sprchu. Kup sprchu, kupte hoši, kupte všechno, kurva, rozšoukujte. Ty pičo, vinyl! Co to dopíši? Kámo, no hajze, to by... Kupujte, super, kurva, ty pičo. Hovno, gramofon! To je rozbitý. Proč máme akvárko? Ale víceméně, teďko to simuluje můj byt. Jsem ve sprše, Gramec hraje. Víc toho nepotřebuji. Dobrá, ale ten stůl musíš otočit, ne? Ty vládníku. Dobrá, ale udělejte to tady trošku hezký, ty vole. Ne, asi do píče, tohle nejsou male living spaces. Nenech to vázet, nenech to ty vole jenom na zemi, jak u Hajzeta do píče. To přesouvám. Metal tady. Já extension. Byly ty belt, jo. Ježi, to jsem neměl kupovat. Kuba, udělejte v tom pořádek trošku. Ahoj, Pavle, díky, že jsem prohrál planá, která mě opustila, to jsem řekl. Jsou synovi a stal se ze mě homosexuál. Máš tak? Ale proč jdeš jenom tyhle ty zprávky? To je takej kokos. Melichare. Tady za tohle může zatáhnout jenom ten, kdo má právě top dono, co ty na to? Já mám 4100, kolik ty. Počkej, já si musím outtabnout. 4148. Pič, ne. Ty si vymýšlíš ty kokos. Ne. Hej, představ si, jakouhle sirénu měl na střeše baráku HiZ a pokaždý by jenom takhle signalizoval Volt kurýrovi, ať přijede. On si tam dá bad signál. No to jo, ale ty vole, bude to prostě stíno hraje jeho pupku, jak si s ním hraje jak Homer Simpson v zrcadle. To bylo. Nic? To máš? Ne, to ne, já jsem nechápu, jak se používá ten jetpack. Ty vole, on nás zabije tím jetpackem, no, jak na tom Reddit kliku. Kolik už jste stíli utratit, vy idioti? No. Ty vole, necháme si tu telefon. Ale 9,5, tak je to dobrý. Ty kokot, můžu se vrátit. Vy už jste ho koupili, to je dobrý. Tak leď, hajze. Neleď, nikam máme. No. Leď. Ven. To je.
dobrý. Víš takhle letět. Bezerníkem. Ty piče, vy jste magor. Co jsi to dělat? Co to kurva? Jak se to ovládá? Jsi pivo! To a máme hovno. Či kdo všechno umřel? Jak se to dopíčí? Já tady mám. Tohle je těžší než fesáčku. Hej, tohle je mnohem těžší než fesáčku. Kamo, on jde gambli s našima mrtvolama, no jistě. Já ho vyrazím, Víči. Já ho s tím vyrazím. Ty vole, tak s takovýmhle kamarádem fakt nepotřebuješ nepřátelé. No představ si, že umřeš, ty vole, hajze přijde na tvůj pohřeb, před celou rodinou vezme mrtvolu a začne jí točit. OK, Pavel je teďka absolutně bezcenej. Kdo tam je dál? tak to je. No jo. Už jsem přidal menstruační mod. Tudu. Aha. Výborný. On fakt neumí gambit, to je šer strašné, ale jako mi nezná prostě ty taktiky, ty strategie a postupy. Dobrý, to je strašné. Jdu pro věci, jdem odlítat. Není čas, práce čas na tohle. Ale něco nakoupíme, přijdeme o tohle všechny. Musí nakoupit a nejlépe titány ještě. Píči, to musím nosit po jednom, to se zkusil. Pavle, zavolej mu na Steam, ať to nakoupí ještě. Ne. Já ne. Můžem koupit potom, nebo asi nemůžem. Tady je. Na pokud je ten bel. Ne, víš co mě fakt jako už sere to, že prostě z celého toho squadu, já jsem tady jediný člověk, co tu hru jako bude seriózně. Já opravdu se snaží, víš. Ty, je, prostě. No, no, Pavel, pořád samý píčoviny, vole, dává tady modlice sama. Potom ještě se opováží stěžovat si mě, ale doslova beze mě. Nehratelný by to bylo. Sorry, někdo to říct musel, hele. Někdo to říct tak musel. Příště bereme, příště. Víte, co by ho nasralo, kdybychom příště místo měli celý průmstvu? Tam jsou. Víte, jak by byl kurva nasralo? Cože, co to řekl právě ten píčus? A nemáš tam na mě stěžujou, ale realita je taková, že... Já nevím, co řekl, protože přes ním, ale pojíkám, ty vole! Jo, no, mele, kare, uklidni se. Dobré, uklidni se, ne? Nikoho nezapomeň. Uklidni se. Fakta a nic než fakta, bez čepice. Bože, on se nedá poslouchat tak, vůbec. Ještě ale něco, vůbec, kromě toho jednoho beltu, to je všechno. Říká někdo, kdo právě gamblil s mrtvolama. Já se omlouvám. Mám pořád nějaké skinné stránky, se kterými bojuji. To se vůbec zbírá po nás, co to tak, je? Tak, vše máme, ne? Už jsou ty sloty, no. Už máme těch beltů pět, když jsme čtyři. Čet, já bych rád upozornil, že mám posledních 7 bráškovic 2.0 v kompletním packagingu, který jdou pro top donory. Melichar má skleničky, má skoro identický dono, ten blázen. Ale nesmíte mu to říct, jinak mi to pomlátí vo hlavu. No to je kokot. To je takové. Nebudu lhát, Hajzet už monetizovali horší věci než mrtvoly. Seba mrtvý morčeve. Kámo, tak tohle. Tak to bylo třeba z megapady, protože to mělo Hajzeta urazit. Hele, Pavle, kde jsou ty utility bail, tady je super. Tak to je blbý, mě to neurazilo. Hajzete je strašně pěkný, že si... Flykane! Ježíš, pohodě, už jste mě neteleportovali, kurva. No, Pavle, dořekni to, co jsi chtěl říct. Já tě strašně cením, že jsi gamblil se svýma kamarádama, teda s jejich ostatkama. Že by tě přinesl zpátky na tu skurvenou loď, abychom neplatili 2000 pokutů, to tě nenapadne. Počkej, to tak funguje. Jo. To je fakt, že promiň, to jsem nevěděl. To kdybych věděl, tak to udělám. Ty tu hru vlastně hraješ dneska poprvý ve strajku. Tohle jsem fakt neviděl, ty vole. Prostě ještě dneska jsem na tu čepičku. Ho! Možná. Pardon, omlouvám se.
jsme, kam letíme. Ahojda! Já nevím, kam letíte vy, ale já mám jasno. To jste si užiju s toolbeltem. Zůru na titán! No a... Zajímavé, jestli aspoň jeden z nich dorazí ke vchodu. Kde je vchod? Kurva, co to tady zase? Pavle! Vojto? Pavle. No, kde jsi, Vojto? Pavle! No? Pavle. Kde jsi, já tě... Jo, aha. U dveří, já jsem zablokoval netka u dveří. Tak, když se odejdeš? No, já zkouším úhel, jestli to zvládnu. U Herdina už jsou strašně nasraný diváci, vůbec tenhle gameplay nezvládají. Jako ty čtyři, co jsou v chatu. A čus. Tak počkej, já si ho admitnu. Pavle, prý jsou u tebe už super naštvaný čtyři na Hajzeta. Jaký je tvůj názor na to? Já nevím, jakože... Nevím, proč by mě na něj měli být naštvaní. Teda krom toho, že pro game byl dneska čistýho času asi tak 30 minut. Já myslel, že řekneš, já nevím, jako by já to totiž čet nečtu, to by bylo mnohem víc založený. Já ho čtu, ale nečtu ho nahlas. Vám na mě záleží, OK? A všichni mi popřejte. A fotíme, a pome, a spam. Pojď to. A spam, pořádný spam. Na mě skočil Tyler One. Ještě, ano. Říkal to Maxi, že? Aha, on umřel. O, ty vole. Co to bylo za ten zem? Tyler, normálně. Periody, to je ono. Ježiš, on se to už užívá. Takže vy sám matečci, můžete mi vysvětlit jednu věc? Jeb na to. Ondříku, můžeš vysvětlit jednu věc? Jeb na to. Já jdu dom. Řekl bys, že jsme kamarádi, ne? Ano. A řekl bys si, že nám na tom druhém záleží. Ano, samozřejmě. No ale proč už mám 49 minut zpátky a pořád jsem od tebe neslyšel poblahopřání? Protože mi tam mám jetpack. Ten se uvařil, ty vole, ten se uvařil. Promiň, Melichare, abych pravdu řekl, tak nevím, že máš svátek, v tom případě ti přeji vše nejlepší. Děkuju. Já třeba zvím, v kterém měsíci má Honza svátek. Víš, v kterém měsíci? Červ. Já to upřímně nevím, kdy mám svátek. Ale dát někdy 16. nebo tak, nejsem si jistý. Jo, to nevím, je to možný. Děkuju. Nikdy štěstí. Děkuju, tohle je můj nejlepší svátek zatím. Prej 24. mám svátek, ale... Trávím to s těmi nejlepšími lidmi, děkuju. Ten obr mě v té jedno se nevidí, že ne? Děkuju, ale to nemusíte posílat ty peníze k svátku, to se nedělá už, to ne. Já vždycky v té obálce měl radši tu kartičku s tím poblahopřáním a ne ty finance smutí. Ne, děkuju. They sound like clip. But still. Přímě. Děkuji.
Diplom? Ten dřív je absolutně skvělý, to je reálně alert materiál. Let's tell, upřímně. Kámo, to bylo tak procítěný, co ti jebe. Let's tell, upřímně. Ty vole, bych ten klip chtěl z Pavlovýho, ale to zase nebude mít to audio stlumený, jak je z dálky. To je absolutně top, jak se to stupňuje. To je blázen. To je blázen, ty kůní bátku. Sell dog for weed, ať už zavře píču, IZ, proč tady s tímhle zmrdem lobotomem malým dětskem hrajete, kkotem skurveným? tady je někdo lehoučce nazlobený. Co psal ještě předtím? Jo, on tady měl, on má vytvořený účet od 1. ledna a jeho předchozí zprávy byly, když mě oslníš, dám ti Saba a Dono. Ne, promiň. Já nevěřím 12 letým. Při koop hrách držkujeme na ostatní streamery. Já souhlasím, to je doslova ten nejlepší způsob, jak zaručit, že už zase tenhle content půl roku na český scéně nebude. Ale... Já jsem vás měl kompletně mutit, sorry, já jsem tady koukal na klip, jak Pavel umřel a chlámal jsem se, už jsem back. Já jsem neumřel. Ale na klip říkám. Tři králové se ztratili, tak hrají se třema autistama. Mně je skvělé, hoši, pojďme být pozitivnější. Slavím svátek, slavím 3 dny bez vela, není to krásný? Co jenom 3 dny, když už je 6. vole? Však 3. jsem byl u zubaře. Pavle, cítím, že prošla platba. Jaká platba? Slyším to, jak tam cinkáš. No, zbavuj se toho. Přistáváme? Zbavuj se toho, ať už nemáme pokuty. Vojta z business mailu jsem ti poslal pozvánku na ostrov a aktuální cení. Jaký ostrov? Já nechci umřít, ale zároveň bych se hrozně rád naučil. Šššš. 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 A k čemu ten žepek rádi je? Aby ses dostal bez žebříku do secret exitu, ne? Wooden Light díl 77, Fallen díl 13, děkuju, Mercurias, děkuju. Komisí Love Island, uf, takže jsem si, jsem si oddech. Jestli bude ta hlava na péru, instantně kempit hlavní vstup zase. To mě vyhul péro, ono je zhasnuto. To si děláš, prdele. Pistré unikon. GG, zhasané. Kačenka! Tak to je pěkně v píče. Ta kačenka se ti nelíbí, jako, nebo co? No to je v pohodě, ale to, že nevidím, je blbý. Ale on už... A počkej, nemáme něco ani baterky, vidím. Pavel je koupil, slyším šop. It's a bottle of water, eh? Zubík! Chat, takhle moc se směju, když píšete XDčka do chatu. Takhle si vás přesto, takhle si přesto, když ten chat zaspomene XDčkama, že takhle vypadáte. Tady mě to slyším, to jsou ty zuby dneskat, ne? Ah, ježišmarja, 32 zubů, Vojto, dej to pryč, ten jumpscare. Bu, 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 dentální péče, ah, bílý zuby, korunky, sklovina. Ukazuj mi to. Přesně tak, zdravý chrup. Ne, neukazuj mi normální vypadající chrup. Mě to cvaká teďko, ty vole, v tom tool beltu. To nejde zastavit, počkej. Píči, jestli jsou prostě neklidný. Tyhle nejdou zastavit. Muzika nejde zastavit. Bude proč tady... Jebat, neslyším nic. Já vím, no. Co
to je za lagy? Melichare, tadyhle je to klepanice. Já mám svátek, boj, to mám svátek. Jo to já jo, ale takhle? Dobrý. Takhle se budeš klepat, sedmej den bez vela. Ne, to je nejo. Za sebou určitě. Jo jo, to budeš jak Renton v Trainspottingu. I just need a fucking hit! Bára tě zabarikáduje, má ti přibije prkná na dveře, ty si je pak serveš a půjdeš si dát ještě dávku. To je jak, no to je tím škol ministry. One last pick. Hej, ale to je hrozný, mě prostě vybruje prdel. Kurva, našel schody. Pivko! Pivánek, pivásek. Čet, je to takový zvuk, když máte ten Love Sense v zadku. Pane, jaký je? Cože? A. Mě rozsvítit. Pivka tam byly, nerozsvítíme. No, píčo mi ne. Giftbox a hairdryer, mrdku. No, ještě dva itemy. Čet, měl bych progresovat, teď už ničitě budou někde bubáci, susáci. Womanizer v kapse, ale ten saje, ten dělá ty ultrazvukový vibrace, který ti udělají. Přímo přes klid, to je super. Ženský to mají vymakaný. Televize! Hail to the king, baby. Čet, kdo dodal můj obývák do hry? Ty pičo, tady bych něco udělal. Ty pičo. Če, tady bych doslova, tady bych něco udělal. Že ahoj klidi a novoukové, tady máme takovou malou tašičku z parky, z palátka. Kurva! Já mám špatnou televizi, moment. A tam jsem si koupila maličko, protože vy víte, že jsem dřív hodně sledovala Violetu na Disney, Sojlunu, tady ty moje seriály, italsko-španělský. A já jsem tam ubývala, to bylo teda za 99, tam na psáce, ale já to měla za 50 korun, myslím, že? Jo, za 49,90, což jako bylo divný, protože my jsme tam oba s Honzou viděli 99 jako Fere. Částku. A divím se, jako, že by to dali za pajsku. Ne, asi za pajsku. Vybrala jsem tam takovouhle krásnou, já to rozbalovat nebudu, já protože to úplně čekaj, jakoby z DM-ka novou voňavku mám v koupelně, jo, ale takhle to vypadá a já už tady tu voňavku hlavně znám, já už jsem měla hodně krát. Je to Gold Edition Youth D Toilet, je to 30 ml a je to prostě Violeta. Čeho to kino je crazy v Little Company. Violeta prostě parfum, tady píšou. Toaletní voda, natural spray. Takhle. Ty vole, to jsem si to kurva nalil do té vody. Takže Violeta parfum ze Sparkisu. No a teda to by byl celý haus ze Sparkisu. Takže chodíte nakupovat do palátka do Sparkisu. Mají to teďka slevy, jakože fakt slevy. Haló? Jo, dá, no. Haló? A pak můžeš žít tu brokovnici z toho. Haló? Na to musíš stunout, ne? Nebo něco? Haló? Nevím, myslím, že jo. Jste reální je, lidé, jako, vedu, který mají... Já jsem zkoušel jako umlátit už několikrát, že jo? Asi s tím je vás... Haló? Vedete organickou konverzaci, jste lidi? To neznělo organicky. Kluci? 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 Kde jste? Kam jste zmizeli? Vy jste byli jenom hlasy? Píči, jak jsem se sem dostal? Až Herdine? Pavle?
Dá se to umlátit lopatama, ale... Hajzete! ...kavr několikrát po sobě. Honzo? Ty pičo, jsem se nadechl! Ale mizíme, vole, je tady Ailes. A oni tam jsou, ale... A kde jsou oni dva? Mrtví. Já jsem je slyšel celou dobu. Mrtví, ty blázne, dívej. Já jsem s nima mluvil. Ty vole, já jsem se nemohl vymotat odtamtuť. A jak to dál určitě. Ty pičo, Hajzet. Hajzet, herdy, my jsme tam celou dobu mluvili spolu a já jsem tam chodil okolo vás a nejsem. Jak mluvili spolu, my jsme mrtví už dávno. Vždyť jo, vaši mimici se normálně bavili. No, my jsme se bavili spolu a já jsem vás hledal, dokud mě Melichar neportuje. Jak funguje ten port, Kiv? V jakém pořadí to portuje? Podle toho, na kom máš kameru? Podle koho spektíš, no. To je dobré, ale to je hodně dobré. Paní Zoši, jedna ráno, já se snažím fixovat si režim. Na to už je pozdě. Nepromeškal jsem tajnou točku. Ty, ty vstáváš po 7 a streamuješ potom od 7? No. To je od 6. Jako já dneska taky potřebuji vstávat dřív, protože jdu do kina, ale už brzo, ale jakoby... Na co jdeš? Na Ferrariho. Ejaj. Už se musím koupat. Co závidíš, ty píču? Dobré, tak já jdu ještě na Shakers, dáme ještě Shakesa. Dobré, no, borci. Tak jo, pánové. Co vám k tomu říct, jak se s vámi rozloučit, je to těžký, no. Řekněte mi, jaký byl nejoblíbenější mod dneska. Pavle, na 3, 2, 1. Gamba. Já? Mám nejoblíbenější mod. Jak jinak. Nejoblíbenější odstraněný mod. Hele, já jsem se ujebal, u Aleše Bejra, jakoby, já jsem se zasmal. Bejr byl super. Jakoby, musím přiznat, jsem vydechl nosem. Já jsem měl nejradši ten mod, který mi umožnil hrát se svými třemi skvělými přáteli. A jen ten byl nejlepší. To není mod, to je, když jenom držíš hubu a my se můžeme připojit. No jo, no jo, okay, klasička, okay. To poznám. Ten byl dobrý, ten byl dobrý, to bude všechno, přátelé, dobrou noc, sladký sný, konec, konec. Hele, vám to loučení jde fakt, stojíte za hovno v něm, odcházím. To je ještě. Chat, prostě, jakoby, já nevím. Jdem, musíš zahlásit, jdem preč. A potom doopravdy odejít. No, měli jsme zničit ten vysílač, tam jsou bedny nahoře. A jo, dobře, Richarde. Vidíš to? No, my nevidím. To padá. A? Slyším střelbu. Melichar 67 měsíců, dobré Vojtas, už to vypni, Blade to právě zapl na kiku a má už sobě čtvrt flašky. Další Blade stream. Já nechci zase sedět u toho do 5 do rána.